Krásný den, perfektáci. Zdraví vás Alča, lektorka jazykové školy Perfect World, jazykovky se srdcem. Vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu se podíváme na tázací zájmena v němčině Was für a welch, která překládají české jaký, případně který. Čeština už není úplně zvyklá často rozdělovat tato dvě zájmena, jaký a který. Přesto je to v němčině důležité. Jaký, to je to was für, se ptá na vlastnost daného předmětu, nebo se to was für používá takovým překvapením. Co za krásný dům vy máte? Jaký to krásný dům například máte? Welch se vybírá z konkrétního výběru, který dům z těchto tří, které auto z těchto pěti značek. Pojďme se podívat na formy těchto zájmen a na jejich použití. Začneme se zájmenem welch. Podle koncovek se, jako koncovkami se řídí podle členu der, die, das, takže die, welche Frau, der, welcher Mann, das, welches Haus, die, welche Blumen, a takhle funguje toto i v dalších pádech. Toto, jak jsem už říkala, překládá to české který nebo jaký, ale máme na mysli výběr z konkrétního seznamu, z konkrétní skupiny a tak dál. Takže na to velké odpovíme tím to konkrétní věcí, konkrétním názvem, konkrétním jménem. Nebo se to welch používá i jako neurčité zájmeno nějaké, některé. Ukážeme si. První příkladová věta. Welche Idee findest du am besten? Welche Idee, který nápad shledáváš nejlepším? Byly mi představeny například tři a já se vybírám ten nejlepší. Welchen Film sehen wir heute Abend? Na který film se dneska podíváme? Že odpovím nějakým jménem. Harry Potter, Titanic, Avengers, cokoliv. Tam si úplně doplníte vlastní filmy. A welches Auto fährt schneller? Jaké auto jede rychleji? Tak zase odpovím asi konkrétní. Buď konkrétní značkou, například Škoda, nebo Mercedes a L. A nebo mám před sebou tři auta a já řeknu das kleine hier, to malé tady, oder das rote dort, to červené tam. Že mám před sebou konkrétní výběr a já vyberu konkrétní věc. Další význam je to některé nějaké. Hast du noch welche Fragen? Máš ještě nějaké dotazy? Můžeme ho nahradit samozřejmě. Hast du noch einige Fragen? Máš ještě nějaké dotazy? Nebo irgendwelche? Máš ještě nějaké, jakékoliv dotazy? Takže můžeme použít to welche. Je to moc hezké, slyšíte to docela i často. Takže ale v otázce, to, co, na co se dneska zaměřujeme, udává toto, který vybírám z konkrétní skupiny. Pod tím ten význam si dejme s hvězdičkou. Pojďme se podívat na was für. Was für se krásně přeloží nejen jako jaký, ale taky to co za. A orientujeme se podle členu ein. Was für eine, was für einer, třeba ženský rod, was für ein, was für einem, například pro žen, mužský střední rod. A was für, protože množné číslo nemáme zažito se členem ein, zůstává samotný was für Kinder, anebo s přídavným jménem was für schöne Kinder a tak dál. Pojď se tedy ptáme na tu kvalitu nebo vlastnost. Například ve větě was für eine tolle Meinung se ani neptáme, ale máme to překvapení, jak už jsem naznačila. Was für eine tolle Meinung, jaký to krásný, nebo jaký to skvělý názor. Nebo to was für přeložíme do slova, co za skvělou myšlenku ty máš. Že tady se neptáme. Ale v další větě was für einen Mann willst du mal heiraten. Jakého člověka, jakého muže si chceš jednou vzít. Takže se ptáme na vlastnosti, například gross, vysoký, kluk, chytrý a tak dále. Kdybych řekla welchen, tak asi tady mám tři. Před mnou stojí, anebo mám tři jména konkrétní a vyberu si. Takže tady musíme dávat hodně pozor na to, jaké zájmeno vybereme. Takže asi was für einen, protože očekáváme odpověď typu hezký, chytrý, milý, laskavý a tak dále. Další věta. Was für eine Aufführung war es? Co to bylo za provedení, za představení? Můžeme to se takhle zeptat. Bylo to hezké, bylo to
úžasné bylo to například o přírodovědě, to je také vlastnost. Jaký typ to mohl být? Kdybych tady dala vykřičník, tak to může být jako zvolání, zase nějaké překvapení, anebo zklamání. Was für eine Aufführung war es? Co to bylo za představení? A nebo was für eine Aufführung war es? Co za krásné například? Was für eine schöne Aufführung war es? Co za krásné představení to bylo? A nebo was für ein Arbeiter entspricht ihrer Vorstellung? Jaký pracovník, tedy zase, jaký typ pracovníka odpovídá vaší představě? Takže zase se ptáme na nějaké vlastnosti, předtuchtech, pracovitý, verantwortlich, zodpovědný a tak dále. Takže ten rozdíl je jasný. Welch se ptá na konkrétní věc, předmět, či osobu a tak dále. Was für se buď neptá, ale vyjadřujeme jim překvapení, příjemné, nepříjemné, anebo se ptá na konkrétní, nekonkrétní vlastnosti. Takže neřekneme konkrétní věc, ale řekneme vlastnost té dané věci. Takže doufám, že toto, tato dvě zájmena se vám už nebudu zaměňovat. Abyste si je více procvičili, doporučuji vám na každé si udělat nejméně 4 věty. Můžete je poslat do komentáře, a nebo pokud nechcete zveřejňovat, do e-mailu pod popiskem videa. A pokud chcete více procvičit, můžete si udělat následující cvičení, zase výsledek do komentáře nebo do e-mailu pod popiskem. Doufám, že toto video se vám líbilo. Pokud chcete vidět více, tak nezapomeňte odběr, zvoneček, a pokud chcete i více materiálu, cvičení, překladu a tak dál, tak klikněte určitě na odkaz pod videem na naší členskou sekci. Doufám, že se video líbilo. Já vám moc děkuju za pozornost a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se krásně.